Čau lidi, tady Porty, já zítám u prvního videa s kamerou. Toto video nese název YouTube Tag a do tohoto tagu mě zateguval XR, jeho video můžete vidět zde. Na začátku bych chtěl říct, berte na vědomí to, že to je poprvé, co natáčím video s kamerou. Poprvé, co s tou kamerou vlastně manipuluju a něco s ní dělám. Ještě bych chtěl říct, že tento tag je vlastně o tom, že budu odpovědět na nějaké otázky, co se týkají hlavně YouTube. Takže já si myslím, že se na to můžeme vrhnout. První otázka, jak dlouho natáčíš na YouTube? Tvorbu na YouTube už dělám přes 5 let. Moje první videa, nebo prostě moje první tvorba byla, že jsem dělal takový... Nechce se mi to říkat. Dělal jsem takový videa v malování, kde jsem kreslil takovýho superpsa, můžete to vidět někde tady, můžete si na to klidně kliknout, tady máte odkaz na prostě první video, co jsem kdy v životě prostě vyplodil na YouTube. Tady máte odkaz, klidně se na to podívejte, je to strašně takový dementní. Bylo mi asi 10, takže nějak tak 5 roků jsem na YouTube přibližně. Tam máte i datum a klidně si to spočítejte. Druhá otázka, co tě přivedlo k natáčení? No, pokud budeme brát v potaz tu tvorbu, kterou jsem dělal kdysi, což vlastně byl ten super pes, co jsem kreslil, tak na to mě vlastně jako přivedl jeden cápek, který se jmenoval Matěj Mádr, nebo Mádl, nebo nějak tak. Dělal takový seriál, na který jsem strašně moc koukal a chtěl jsem prostě dělat něco podobného, měl jsem strašnou chuť, tak jsem zapnul malování a začal jsem to dělat. Pokud to budeme brát a z toho letsplayerského hlediska, tak to asi nevím. Prostě koukal jsem na videa na YouTube, kámoši ve škole, ještě na základce, když jsem chodil do 6. třídy, tak je navedli na hru Minecraft. A pak jsem natáčel vlastně na kanál, který se jmenoval Slime Studio, který teď už není. A vlastně natáčel jsem tam společně s nima. Pak mě někdo kanál zrušil, založil jsem se novej a musím říct, že toho nelituji, že jsem se ho založil, protože na tomto kanále se mi daří milionkrát víc. Tam na tomto kanále jsem natáčel necelý 2 roky a měl jsem tam 600 odběratelů. Tady natáčím rok, 1.10. byl, kdy jsem natáčel rok a mám tady přes 5000 odběratelů, což je úplně super. Je vlastně pravda, že je jiná doba, že na tom YouTube už je víc lidí, ale furt je to bomba. Třetí otázka, je to tvůj první kanál? No, jak už jsem říkal v odpovědi na tu minulou otázku, tak to není můj první kanál, měl jsem vlastně jakoby 3 kanály, ale staral jsem se jenom o 2. Vlastně měl jsem kanál Spasomov, kde jsem vlastně dával toho lumpika, plus bratr tam dával nějaký svoje věci, pak jsem měl kanál Slime Studio, který vlastně jakoby mi někdo zrušil, takže jsem tam po svoje prostě první let's play, a potom tady ten 17 Sporty, což je můj vlastně jakoby třetí kanál, který používám. Čtvrtá otázka, jak dlouho ti trvalo, než jsi dosáhl 1000 odběratelů? Trvalo mi to 4 měsíce přibližně, víc trochu, nějak 4 měsíce a nějaký ty dny mi vlastně trvalo, než jsem dosáhl první 1000. To jsem na kanál ještě natočil jenom Minecraft, tam jsem točil i víc jiný hry. Teď jsem ten kanál vlastně jakoby, že zaměřil jenom na Minecraft, ale samozřejmě budu tam i jiný video, jako je například tohleto. No a vlastně dosáhl jsem první 1000 asi během 4 měsíců. Asi tak. Pátá otázka, jaký bylo to první video? Tak moje první video vlastně byl ten lumpik, jak už jsem ukazoval, prostě. Já si myslím, že to bylo strašně super, že jsem prostě na YouTube dělal něco, ne jako, jak jsou teďkon furt ty let's play, sice teďkon jako dělám, ale prostě začal jsem prostě dělat něco, co prostě na tom YouTube vlastně jakoby... Teďkon už to sice dělají nějaký lepší lidi, než jako jsem to dělal já, když jsem byl malej, ale já si myslím, že jsem byl takovej ten z těch prvních, kdo vlastně jakoby začal dělat ty kraviny. Sice jsem vůbec neuspěl, vidělo to tak 30 lidí a z toho 2 se na to koukali aktivně. Šestá otázka, jaký žánr videí máš nejradši? No tak nejradši mám samozřejmě takovýhle ty vlogový vlastně jakoby videa, ale nerád je točím, takhle vám to řeknu. A rád točím let's play, ale nerád se na ně koukám, třeba když se kouknu na let's play u Goga například, to mě baví, on to jakoby že dobře sestříhá, je to vtipný, má dobrý dialog a nádherně se na to kouká, například na tu Mafii, jak teďko natáčím Mafii 1, jak to se strašně dobře kouká, já na to koukám, pokaždé, když vyjde prostě nový video, já si vždycky lehnu do postele, vždycky jsem tam na plazmovku a koukám na to úplně v největším pohodlí, co to jde. Takže mám rád vlogy a dobře sestříhaný let's play. Sedmá otázka, jaké je tvoje nejúspěšnější video a co si o něm myslíš? No, moje nejúspěšnější video je Minecraft Annihilation, což je moje nejúspěšnější video, za chvilku to má 900 lajků a 42 tisíc zhlídnutí. A co si o něm myslím? No tak, hodně jsem tam nadával na malý děti, protože vlastně jsem tam měl pets a něco jsem tam pekl a vlastně lidi z mýho týmu mi to kradli. Většinou to byly děti, které ani neuměli psát. Prostě mi to kradli, já jsem byl nasraný, úplně jsem tam chytal a úplně jsem na ně nadával. Tak asi to si, jako myslím si, že kdybych to točil teď to video, tak bych tam takhle nenadával. A hlavně tam byla nějaká pet, aby ti do ní vlastně jakoby nalezli lidi a to jsem nevěděl a asi zbytečně jsem jim tam nadával v tom případě.
Ale prostě mě to sralo. No a myslím si o něm, že prostě to video mohlo být lepší. Ne to, jakou to má sledovanost a tohle, to si myslím, že prostě to video mohlo být lepší. Osmá otázka, v jakém programu edituješ své videa? No tak své videa edituji v programu... Camtasia Studio 8 je to vlastně takový program, který je takovej... Není to Movie Maker, není to ani Sony Vegas, je to něco dohromady, takže je to vlastně jakoby snadný a dá se to dobře sestříhat. Devátá otázka, jakou používáš techniku? Jakou používám techniku? No tak to se radši podívejte do informacích mého kanálu, tam to je všechno napsané, co používám, teď se mi to tady nějak říkat nechce. Desátá otázka, koho si poprvé odebíral na YouTube? No, koho jsem poprvé odebíral na YouTube, to byl vlastně jako ten Matěj Mádr, který dělal ten seriál New Planet. On to dělal na stream a pak to dával i na YouTube. A vlastně na YouTube to teďkon už není. A jak jsem mu dal odběr? No, v té době jsem ani nevěděl, co to odběr je a že to, ne, že to je vůbec na YouTube. No a jednoho dne jsem si koukal prostě na kanál toho týpka, co vlastně jakoby dělal ty seriály, to New Planet. A koukal jsem a najednou tam bylo takový tlačítko červený, že odebírat. Já jsem si říkal odebírat, jestli to není ve smyslu, že prostě, že jo, na YouTube, že to je takový dislike na kanál. Něco takového jsem si prostě myslel. Myslel jsem si, že to je prostě dislike na kanál, takový unsubscribe prostě. Něco takovýhleho. No já jsem na to klikl a když jsem na to klikl, tak jsem vůbec nevěděl, co to je a úplně jsem si říkal, ježišmarja, co jsem to udělal, já mu nějak poškodil nebo něco, prostě byl jsem u toho celý zhycovaný a pak až po delší době jsem zjistil vlastně, že jsem mu dal odběr, že jsem jakoby jeho stálej fanoušek. Jo a mimochodem, pokud ty jeho videa chcete vidět, koukněte si na stream, napište na stream, na, normálně do vyhledáče na stream, napište New Planet a tam se vám vyhledají takový ty seriály. 11. otázka, sleduješ víc domácí tvorbu nebo zahraniční? Domácí. 12. otázka, máš ve spojitosti s YouTube nějakou vtipnou příhodu? Ani ne, nejvtipnější příhodu mám tuhle. No tak vtipnou příhodu mám asi jenom jednu, není zase tak vtipná, ale v dobách, kdy jsem poznal Xaira, to všichni znáte, ty mě zatagoval do tohoto tagu, našel jsem ho na YouTube, koukal jsem a hodněkrát jsem viděl jeho videa, jakože doporučujeme zhlédnout. Když jsem to vždycky viděl, tak jsem si říkal, že to je někdo slavný, jako, že to je asi někdo ze zahraničí. Když jsem na něj klikl, tak měl 200 odběratelů. Slavný ani moc nebyl v tom případě. No, jsem si odvodil, že prostě má 200 odběratelů, ten tak slavný nebude. Takže proč tam má jakože všude v doporučení, to jsem se jako divil, to doteďka nevím. A líbil se mi jeho design kanálu a chtěl jsem udělat stejný. Ještě to byla taková ta stará vlastně grafika na YouTube, jak byl nahoře takový ten panel, kdy jste měli partnerství a potom jenom ty vlastně jako by ty dvě liney. To tam bylo a měl tam, si pamatuju, takový sandwiche z Team Fortress, vypadalo to fakt odporně, v tu dobu to bylo fakt hnusný, teďko dělá fakt výbornou grafiku, ale v té době to bylo fakt hnusný, to jsem se chtěl, kdyby jsem to viděl teďko, jak jsem se poblil. Ale když jsem to viděl, tak jsem úplně koukal očima, že wow, to je hustý, chci podobný. A když jsem si koukal na jeho videa, tak jsem si myslel, že to je nějaký Polák, protože on mluvil úplně divně, já jsem mu vůbec nerozuměl, jak tam v těch videích mluvil. Hrál, natáčel kdysi takovou sérii Unreal. A mluvil tam, že se mu nerozuměl. Já jsem si myslel, že to je fakt Polák, prostě Polák, že to je. Vůbec se mu nerozuměl. Každý druhý z toho, co řekl, se mu nerozuměl. Vůbec nic. Myslel jsem, že to je Polák. Tak jsem šel na překladač a v polštině jsem tam napsal vlastně jakoby, že chci grafiku a tohleto. Psal jsem mu to furt všude do komentářů. Nevím, jestli to vůbec přečetl, já si to vůbec ještě Xer pamatuje, ale já si to pamatuju dobře, že mu to tam spamoval polsky a tohleto. A pak jsem tam viděl slovenský komentáře a říkal jsem si, ty vole, já jsem tam debil. On je to Slovák. Tak jsem to rychle všechno smazal a napsal jsem mu to tam česky. Pak to samozřejmě našel a co si o mě Xair myslel? Sám mi to řekl, že jsem nějaký Minecraft kid, že jsem prostě takový ten kid, v té době jsem taky, že byl takový Minecraft kid, že jsem kid, nenatáčím jenom Minecraft, ale on si mě normálně přidal. Byl jsem kid v té době, ale on mi říkal, že jsem byl ten dobrý kid, že jsem nebyl takovej ten prostě idiot, který vlastně jakoby si tak choval. Chovám se tak sice i teď, ale to nikomu nevadí. Takže tohle to byla poslední otázka. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte dát dislike a napsat do komentářů, proč se vám video nelíbilo. Pokud chceš nadále sledovat moji tvorbu, zanech odběr. A já se na tebe budu těšit u dalšího videa a zatím čus.